máme starost toho soutěží, protože jsme jsou připravená k provedení finále na velké ceny. A to stříc. Ale to je přímo hleď moc. Tento krádu, všechno pořádku, možná vodní detáně, a už se máme spolu. Takže sobotí nám do toho vrtulovné na poprvé. Rozumí hodu na stroji, počkáme na zapojení. A ty počty vypálili na závodní dráhu. Oni taky
Dneska hodí dráhu. Dědina nám rychle na závodní dráhu. Máme všechno zapojeno, budeme čekat na zapojení. Teďka přes koleje nebo pod kolejemi. Takže děvčata z Hrabové nám vyběhla na závodní dráhu. Všechno máme zapojováno do všem směrem. Tak, společky z Nového Marína nám vlítli na závodní dráhu. Máme postanováno, vodu budeme mít trochu ve stroji. Máme zapojené vítačko, takže uvidíme, jak to bude. Tak, sukinky se nám rozvoněly. A oky nám letí. Jdeme na základu.
Takže kategorie vytěrované dál odstartovala. Máme tu holky z Rohle, který už mají pospojováno. Víte, už se kopuje, víte, už chybí jenom hora. Dovody. A za chvilku hodně dají zapojenou určitě. A